Co všechno v dnešním díle uvidíte? Čau, teď tady je Michal a Leny. Nazdarek, zdarek. A vítáme vás u... kolika tam? 43 tuším. Nevíš? Nevím. To je jedno. Prostě dílu a co dnešní díl budeme dělat, Leny? Naším ukážeme novinky a doděláme sklad. Tak, začínáme se možným stopky, dneska máme pátek, 17. února. 3:45 dopoledne, tak stopky běží, takže novinky, jo, takže jedna z těch novinek je no, od pátý, přibudou jich tady celkem dost, mám tady popsanou celou A5-ku, no A5-ku a A4-ku teda velký, takže, ani můžeme jí dokazovat, co se zničil. Jeden úkol, na co se chci vysrat. Jaký? Močírnu. Jo. Ledvné druh, ten už je, ne? Až na tu červenou cestu, jo. Farma na slepice to je? Ne. A tak to nemusí ani být, tady toto. Když to je jako, že zvířaci farmy. No musí, teoreticky, no. Třeba první změna je... z pátýho a je to, počkej. Moc úkolů nám tu nezbývá, co za chvíli budeme mít hotové. Tady ta žlutá cesta, jsem stavěl, tady jde 5.2. Jde k Flower Forestu, vyhrát se mi tam nechce, má to asi 400 bloků na délku, je to takhle a pak tam vzadu je odbočka doleva. Takže to je z 5. potom z 5. mezi tím, co já jsem dělal tu cestu takhle, něco stavěl, tomu se dneska budeme věnovat, co? Ty ukážeme později, potom hnedka za 6. února je tady za hřbitovem, tam už to trošku vidíte. Tady jdeš? Já jdu někam jinam se na něco podívat. Ok, tak já to ještě ukážu. Čili tady 6. jsem stavěl tady ten baráček. To nebylo na lyžáku, že tady byl sám, fontánu menší. A tady ten baráček takhle. Takže tak, tady jsou schodiště. Zatím ještě vidí interiér. A to je druhý patro. A tady je takhle zadní vchod. A nic tu není. Potom ze 7. je tady... no, teďka přemýšlím jak to... ale to bylo pokud možno co nejvíc vidět. Kde jsi teďka? Něco jenom tady kopu. Co kopeš? Pak přijď dolů do místnosti. Jo. Čili tady od tohohle cobblestonu... Až... Ty kde to je? Až... Ano, pod ten cobblestone vzadu jsem tady udělal takto říční koryto. Mám tu bylo spojený. Potom z toho 7. tady ještě jedna změna. A je takhle pod ten cobblestone tady tady vidět. Je tady prostě ten předěl. Čili tak udělaná řeka. Potom je tady ještě z toho 7. Počkejka, který to je. Jo, tenhle baráček. Tak. Tu. Takhle. Pršek. Takhle trošku balkon, jak jsem dělal. No, myslím si, že se to celkem hodí. Potom... 9. je tady další barák. Těch baráků je tady hodně, no. Odkazy na tutoriály na všechny ty domy dám do popisku tohoto videa. Čili...
Devátého je tady tahle stavba. Takhle. Vstup. Takový pan vnitřek. A tady je první patro, jediný přístup je tady je odtud. Tady je jediný přístup vlastně dovnitř. Tu máme devátého, potom... Jo. Jedenáctého jsem opravil ty pisny, co byly pod kovárnou v té chodbě, jak to minule nefungovalo, tak jsem je opravil, čili teď už fungujou a... Kopal jsem jednu chodbu, kterou jsem potom 13. designoval, takže to vám teďka ještě budu ukázat. Tak co to kopeš? Tak přijď prostě do skladu. Do skladu? Do kterýho? Do toho, co budem designovat. Jo. Tak, jestli si tady do skladu do toho starého, a ty tam můžeš nabrat nějaký věci na ten design. Já tu mám dřevo. Jo. No, takže... Jo. Z toho ještě... Jo, pátého, zatímco já jsem dělal tu nether cestu takhle, postavil tohle všechno, pojďte se na toho blázna. Co jsem postavil? Jo. Ještě se ptej, on na tom stojí a ještě se ptá, co postavil. No, prostě vlastně, no, si zvyknete, kdybyste s ním hráli. Ups. No a tady to a potom toho 13. je to kopané, ne počkat. Kopaný je to 11. toto všechno, co vám ukážu, a 13. je udělaný design. Jsi u toho skladu? Teď jsem v té chodbě. Ach, čili tady jsem dostal takový nápad. Jsem tady postavil tohle to. Tu ty chodby se tam oprtnou, to vám klidně můžu jít ukázat. Ale někam ta chodba vede. Do trhliny. Jo. Tak doufám, že se nám to líbí, ta místnost, co jsem tady vykopal, dalo mi to celkem moc práce to vykopat. No. A 13. jsem ještě takhle po trhlině dal všude banery. Kolik jich tady je? Celkem... Ty už hodně kaktusů mi. Tak už jdu zpátky, tak co jsem tam udělal. Pane. No. Co jsi udělal? Kde? Teďka. Dal jsem stěny. No, to je ještě strop. A to vždycky odkopnou ty tady to, co ti nesedí. Toto ještě bude. No, a tomu se dáme jmenovat dneska. Co to je? Silverfish. Když tohle nekopal, tak našel tuhle trhlinu. A tamhle dole, jak je ta díra, kam jířím křížkem, bylo nějaký zlato, jak to jsem si vytěžil. Ale mi to takhle provizorně nějako svítil. Ale mám jít ukázat tu trhlinu. Jestli chceš. Já nevím, co to je tady s těma dírama? Budeme to zadělávat nebo to tady necháme? To tam necháme. OK, tak. Já jdu dolů, pak se ještě tak portnu. Takže takhle trhlina prostě nic moc zvláštního. Nevím, jestli s ní chceš něco dělat. Ne, zatím ne. OK, takže takhle. Tamhle tuším končí za tou vodou. A jo, tam končí, takže. No. Schválně, jak je to hluboký. No, 15 tady. Na 15 je tady úroveň, tady bylo to zlato. Tak. Tak. Jo. Jo, tu jsem. Tak, to chci všechno odkopat. Tak.
Na této úrovni? Mhm. Tak až tak budu kopat druhou stranu, jo? Čili to je blok nad tím. Jo? Jo. Takhle ne. Prostě aby tam se dal strop ještě. A to vždycky ještě tady ty, ne? Tady takhle, tuhle stěnu. No. Tak to budeme dneska rychle, já stejně dneska moc času nemám. Že se tady blbě chodí, že na těch druhách nefunguje shift. Ty chceš mít strop z tohohle? No, ne. No. Ty chceš mít strop z tohohle? No. Tak to je jedno, že to natěžíš. Kráč, že potom proč nakopat ten prostředek? Tak, už se to tu rysuje. Mm-hmm. Pěkný. Já že říkám, že bude sranda tady to nějaký myslet, jak vykopat ten prostředek. Pení já si takhle pomocí nějakých těch sloupů. Můžeš mi kopat ten střed ještě? Jenom to dodělám pár šutrů. OK. Šutrů? Kam dáváš šutry? Je tyhle? No. Když chceš, mám ještě nějaký neopracovaný, tak ti již tak můžu dát, co jsem nakopal teďka. Chceš? Mhm. Tak si tam pojď. Pozor. Sice jich není moc, ale... Každý bok se bude hodit. Teoreticky bychom tu mohli dát mezi to bych mohl. Co? A jenom jsem se tak díval, přemýšlel. Na čím? Jestli dát se trapet čest mezi ty, kde je volné místo. Prostě musíš takhle hrotit, ne? Ticho, ještě nemáme plný ani tamto skladiště. Myslím, že to tak hrotit nemusíš. A co bude tam na stropě, za boky? Tady. Tak a... Teďkom půjdu dávat dřevo, ale... Ne dřevo, ale půl bloky. Já skočím do skladu, jo? OK, máš tam už cestu, že budeš mít jednodušší. Co na to říkáš, na tu cestu, jak se v něj povedlo designovat? Jo, dobré. Může takhle být? Jo. Potom ještě udělat ty slovo. To musíme nad... Zatím přemýšlet, co na ně napíšem. No. A pak ještě tam tu jednu stěnu prokopat, nějakou místnost tam zrobit. Máš nápad jakou? Nevím, právě. No já ti právě, že ne. Mě už tam nic nenapadá. To je ta dřevěná stěna, ne? No. No, ty.
Je štěrk. A support, ne? OK. Vrchá parádu už tě, tak odkopeš ho, tak prosím tě. Díky. Já to už tak dokopu tady to. Tak. No, tak odkopaný už to skoro bude, ještě tady poslední kousek. Příští díl, aby jsme teoreticky mohli dělat ty zvířata, co ty na to? No. Tak máme ještě ten vodní chrám, tam bych to vysušil s panžema. To by ještě nás to dívil. To chceš sušit? No. Já myslím, že to jenom prozkoumáme. Tak tobě se bude chtít tam plavat? Tobě se to bude chtít sušit? Jo. To si to radši proplavu. Víš, kolik to prostě tě bude práce, ty má ještě. Nějaké osvětlení vymysli. Do podlahy. A čím? No, zkočím do skladu. Tak zatím si řekni, glowstony nebo restohumpy? Spíš glowstony. Glowstony? Mhm. No počkej, nějaká něco napadla. Ale nějaký dřevo snad do skladu ještě bude. A co mě totiž napadlo, co mě zajímalo, co na to řekneš. Ale to pohledáš, tak to můžeš běhat už do té trhliny, že to máme všechno propojený krásně. Já jsem chtěl, co jsem to chtěl, jo. Třeba nějaký tyčky, máme nějaký tyčky. Jo, jsou tu tyčky. A sklo. No, no taky snad budou stačit. Můžu se portnout? Mhm. Jo, tu jsem. Já si trošku spláchnu vodou. No to je jednodušší a rychlejší. Já počkat videa, kam to dám se. Jo, tady je díra. No, vyřešíme. Jo, ale ne takhle. Ale to potřebuji podnout, tak. To jsem v díře. Tak. Teď
teďka dám všechny tady. Vypadám, co na to osvětlení řekneš. Nikdy jsem to neskoušel. Vanej? No. Pane, co ty na to? Já už jsem to viděl. A líbí? Jo, může to tak být. Můžeš skoknout tady ty schody? No počkej, kde je potom... střed? Jo, dobrý, tam musím to kopat, můžu střed obou kledla. Tak to mám jenom... Proto, ne, abych tam mohl chodit. Jo, však. Já jsem se strefil. Tak. Tak, dobré. Tak. No. Jo, tady to bude trošku problém. Au. Co pak? Co spadl? Kam? Dolů. Ty myslíš, že dolů, že ne nahoru, ale... Kam ty zapadl? Já teda jsem teďka zapad. Můžu portnout? No. Já jsem teď zapadl svý díry. Tak, ty víte, co jsem dole respawnal. Tak, osvětlení je asi hotový. Kane, tak já ti asi ještě odkopuji tady tu poslední stěnu, ne? No, můžeš. Máš už nějaký nápad, co tam dáš? Jo. Co tam dáš? Pochlup se. Ty bílé bloky. Ten diorit, nebo jak se to jmenuje? No, hodil jsem ti to na zem. No, já to tam mám dát. Víte, jo, tady. Kolik? 24, já si tady dělám další. 32, no, nevím, jestli to bude stačit. Odkopaný už to mám. Tam jdu na sklást ty bloky. To je to pěkný, pěkný. Lany? No? Máš ještě nějaký ty bílý bloky? Už to došlo. U sebe, ne. Tak já si skočím do skladu. Ještě nějak půl hodiny a budu muset jít. Tak nevím, jak dlouho to máš. Já jenom dodělám strop. Tak to bychom mohli stihnout, tady ten díl tábe malinko kratší.
Máme 24 minut teďka. Na přes 30 to bude. Ty jo. Děláš srandu, že mi to zase došlo? To ti došlo, jsem ve skladu, tak si řekni. Sleby, víš. To je jedno. Které sleby? Jo, mám. Ale jakože jsem si furt vykraftil a už mi došli. To je máš tak to už... ještě třeba. Jo, to je tak asi 400 kg už slebu. Tak, by to bylo plocha. Neudělal jsi to malý. No ne, počkej, já udělám jen krátký střih, jo. Tak jsem tu. Ani. Tak. Tak jo. No pěkně se vám to rýsuje. Ty říkáš, to bude úplně hotový? Co? Ty říkáš, to bude úplně hotový? Jo. Tak. No. Jo, ještě tady mám stát naštěstí. Tak já to mám čtě. To je již tak, jak to vypadá. Kolikátý na třetí, dobré. Už tady odkopat ty bloky? Jo, však já už to kopu. Točíš? Jo. Už jak jsem říkal, že jsem tady. No, tak co si o tom myslíš? Když se na to podíváš? Jo, dobré. Kde je zhruba střed? Střed? Podle mě tady ta torče. Proč? Počkej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11, takže to je 12, 13 a tam bylo 15. Aha. Tam je 13 a teď, když tady dám to. Takže tady to je ten, ne? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, ne? Dobré. Takhle? Čili střed je torč. Proč? Co tam chceš udělat? Je krafťák. OK. To vždycky ještě takhle na čtyři strany klatní mohly být pece, ale to je jedno. No. Máš pec? Jo. Kraftíš, co? Já jsem jenom vykraftil jednu, totiž. Uhlí? Nemám uhlí. Aby jsem tam dal, to je jedno. Na kameru, nebo ty máš uhlí? Tak. Ještě? Jo. Tu kouzou měl. Tady u konce pečeš, tak já tam hodím taky. Tak. No? No. Kaš? Pěkně, ne? Dáme tu skrýně, dveří? Jo. No tak pojď. Sám já se ho dám třeba na stránky. Řekni sír. Sír, ajdam, ajdam, ajdam. Zde, mám. Máš taky?
No. To je jedno. Ah, to vždycky potom ještě udělat třeba něco s vám, ale to je jedno. Třeba za kamerou. No, takže tam něco dodělat, pak dodělat sloupy. Já jsem tady na milion sloupů a ještě nejmám nic tam napíšem. Tak můžou být jenom 4, nemusí být tam tolik. Dobře, ale zbytek místo s tím bude prázdnej. Udělej si to jak chceš. Tohle byl tvůj projekt, tak jsem na tebe zvědavej. No tak 4 věci, no 5 věcí nám zbývá. Takže ještě počítáš tak kolik díl? Ještě vidíš ta 5 věcí? No tak asi těch 6. 6 dílů? Mhm. To bylo no. 50 mohlo být. 50 se safe. No a i když jo. Protože hrát by můžem dělat mimo kameru, víš jak. Jasně. Tak ale třeba ten začátek nějak rozvrhnout si to a tak. To bych třeba udělal někdy na video, ne? Mhm. Tak to ukončíme? Jo. Máš něco přes 30 minut, tak... Víš tak. To už je nějaký mrtě dlouho tohleto. Tak jo, nějak mi to dá proček ukončíme, děkuji za schynutí, doufám, že se vám video líbilo a pokud vás zapadete ohodnotit. Vrátit se vašeho lincí držteme, doufám, že se vám líbí ty novinky, co jsme tady udělali, doufám, že se vám líbí ten sklad. Dnes si s tím dal dost záležet. No, dal. No, a zase někdy u dalšího dílu. Ahoj. Čau.